Dobrý den! Vítám vás u druhé části prvoukového videa, které se týká společných znaků živočichů. Otevřete si stranu 56-57 a buď čtěte se mnou, anebo poslouchejte, co vám budu říkat či pouštět. Minulý týden jsme se dozvěděli, že mezi společné znaky živočichů patří příjem vody, potravy a vylučování, také dýchání a především reakce na změny v přírodě. Kdo si nepamatuje, tak si projděte rychle stranu 56, ve které se vše dozvíte. My se nyní podíváme na další tři společné znaky, které jsou pro všechny živočichy společné. Pustíme se do toho. Nejdřív se podíváme na první znak. Pohybují se, okolí vnímají smysly. No tak samozřejmě, živočichové se pohybují z místa na místo různými způsoby. Buď chodí, běhají, plazí se, plavou anebo létají. Oproti tomu rostliny se samozřejmě z místa na místo nepohybují, avšak pohybují se. Rostou a otáčí se za sluncem. Pomocí smyslů, což je zrak, sluch, čich, hmat a chuť, živočichové přijímají informace o svém okolí. Žížala, kterou vidíme na obrázku, se samozřejmě plazí, tím se pohybuje. A cestu si vyhledává hmatem, tedy jedním ze smyslů. Pojďme si přečíst zajímavost, která je v učebnici napsaná. Kočka loví i v noci. A proto má výborně vyvinutý sluch a zrak. Zornice jejího oka se za tmy rozšíří, aby mohla zachytit co nejvíce světla. A zde vidíte už na obrázku oko, respektive zornici kočky za světla a za tmy. Takže ten, kdo má doma kočku, může vypozorovat, jak vypadají její oči za světla a za tmy. Pokud by se vám podařilo to i vyfotografovat, tak můžete poslat. I nám se zvětšuje a zmenšuje zornice. Zkuste se dívat do zrcadla a pomalu se k zrcadlu přibližovat a zase oddalovat. A pozorujte, co vaše zornice dělá. Pojďme si pustit krátké video, na kterém se dozvíme, jak se živočichové pohybují. Živočichové a pohyb. Živočichové se pohybují z místa na místo různým způsobem. Chodí, plazí se, plavou, nebo létají.
Ve videu jsme se tedy podívali na různé pohyby živočichů a i jste detailně mohli vidět, jakým způsobem se pohybuje třeba žížala. Tak to byl pohyb a okolí vnímají smysly. Pojďme na další znak, který je společný pro všechny živočichy. A to je, že rostou a vyvíjejí se. Pojďte se mnou číst. Některá mláďata jsou po narození slepá a jsou odkázána na pomoc svých rodičů. Koťata sají mateřské mléko, ptáčata čekají s otevřeným zobákem na potravu od rodičů. Jiní živočichové se hned po narození nebo vylíhnutí osamostatní, například ryby. Postupem času mláďata rostou, zvětšují se a vyvíjejí se, mění se v dospělého jedince. Víte, jak se jmenují živočichové, kteří sají od matky mateřské mléko? Jsou to savci. A i my, lidé, protože sajeme mateřské mléko, patříme mezi savce. Z tohoto textíku jsme se dozvěděli, že některá zvířata se rodí už rovnou živá mláďata. Někteří živočichové se ale vylíhnou z vajíčka, z vejce. Jsou to třeba ptáci, ryby nebo obojživelníci. U ostatních živočichů se rodí živá mláďata. Pojďme se zase podívat na krátký filmík. Živočichové rostou a vyvíjejí se. Mláďata některých živočichů jsou po narození slepá, například mláďata králíka. Mláďata jsou odkázána na pomoc svých rodičů. Zde vidíte, jak tele seje mateřské mléko od krávy. Ptáčata dostávají do otevřených zobáků potravu od rodičů. Naopak ryby a jiní živočichové se hned po vylíhnutí či narození osamostatní. A nyní se už pojďme podívat na poslední společný znak živočichů. A to je rozmnožování. Samozřejmě všichni živočichové se rozmnožují různými způsoby. Rozmnožování je velmi důležité proto, aby se živočišný druh udržel. Pokud by se zvířata, nebo i my lidé, nerozmnožovali, tak by samozřejmě tento druh vyhynul. Bohužel i v dnešní době je velmi hodně ohrožených druhů a u těchto ohrožených druhů se vyskytují pouze velmi málo těchto živočichů. Pojďme si přečíst, co máme napsáno v učebnici. U většiny druhů živočichů můžeme rozlišit samce a samici. Většinou děti, samec je velmi ozdobený, má ozdobná křídla, třeba páv. U kačera a kachny je také velmi zřetelné, kdo je samec a samice. Většinou samci jsou barevnější, to proto, aby nalákali samičku. A naopak samice jsou oproti tomu
málo zbarvené, většinou jsou spíše do hněda či zelená, aby se mohly maskovat, když chrání svá mláďata. U ptáčků je to velmi zřetelné. Samice ptáků jsou doopravdy hnědé, aby splývaly s hnízdem a seděly na vejcích. Jdeme číst dál. Aby mohl vzniknout nový jedinec, musí dojít k jejich spojení a k oplodnění samice samcem. Někteří živočichové rodí živá mláďata, například kočka, jiní snášejí vejce, ze kterých se mláďata líhnou, například ptáci, někteří hadi a želvy. Pojďme se podívat na poslední video. Živočichové a rozmnožování. U většiny druhů živočichů můžeme rozlišit samce a samici. Aby mohl vzniknout nový jedinec, musí dojít k jejich spojení a k oplodnění samice samcem. Někteří živočichové rodí živá mláďata. Jiní snášejí vejce, ze kterých se mláďata líhnou. No a to bylo, děti, všechno. Pojďme si teda shrnout, jaké jsou společné znaky živočichů. Za prvé, přijímají vodu a potravu, vylučují. Za druhé, dýchají. Za třetí, reagují na změny v přírodě. A dnes jsme se naučili další trojici. Za čtvrté, pohybují se, okolí vnímají smysly. Za páté, rostou a vyvíjejí se. A za šesté, rozmnožují se. Tak doufám, že jste si z tohoto videa zase odnesli nějaké informace. A já už se těším, až se společně uvidíme u dalších stran z prvouky. Naschledanou!